to ono by vyjadřuje takto. Tak možná si já si musím vlastně redat. A tu můžu někam možná si pamětat přesně, ale nevím, že některé časy to bylo. No to máš jenom takovou pohodí, je to kino, ale je... No, 40-50 ujde.
Počúvaj, 20 máš v jednom rade, alebo 15 minimálne. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 15, čiže? A máš 1, 2, 3, 4...